já jsem dostala zprávu a než jsem si říkala, tak to asi není pro mě, to asi takhle ne. A pak jsem byl vedle mě, byl Zdeněk Piškola, tak jsem ukázala tu zprávu, jsem mu taky tenkrát přišla, protože vím, že tady u pana Krause byl. A mi říká, no, to mi taky přišlo. Tak říká, aha, tak co teď budu dělat? Já jsem se strašně moc těšila, byla jsem úplně nadšená, ale vlastně na druhou stranu jsem měla trošičku obavy. A už jsem tady, tak teď už mi nic jiného nezbývá, teď už nemůžu zpátky, ale těším se. Já jsem nad tím radši ani moc nepřemýšlela, na co se mě pan Kraus bude ptát. A já jsem viděla několik dílů a někdy to jsou takový ožehavý témata a někdy to jsou zase takový příjemnější věci, takže já budu jenom doufat, že to budou ty příjemné věci a bude to skvělý. Jo, o tancování se bavím ráda. Já se bavím jako ráda asi o všem. To bude fajn. Tak já nejenom, že se tím tancem živím, ale já ještě studuju teda, jo, abych to úplně upřesnila. A učím jak tady v Praze, tak v Hradci Králové. Ano, vystupuju, takže teďka bude jedna akce Díky tanci a plesy, různý další akce. Uvidíme, ještě nemám to úplně přesně tak nalajnovaný, ale něco určitě bude a diváci budou možnost nás někdy i se Zdeňkem vidět. Já dělám hlavně latinu a standard, s tou jsem soutěžila dřív a v dnešní době se nejvíc úplně věnuju salse a sambě, to jsou taky moje dva nejoblíbenější tance, hlavně ta samba, kterou jsem byla studovat i v Brazílii. A no, já myslím, že přiučit se další nový tance, teďka ve Stardance jsem se naučila scénický tanec, takže já myslím, že člověk by se měl vzdělávat pořád a pořád. Trošku nervózně. Zrovna mi psala kamarádka, že mi drží palce a já jsem jí napsala, že jsem snad i víc nervózní než před přímým přenosem. Takže jsem trošku nervózní, ale já myslím, že to se dopadne dobře. Ani nemůže jinak.